Nazdar. Tak tady pokračování s pasátem, když už to musím dělat, tak vám to trošku natočím. Navíc někdo mi tam psal, že chce vidět, jak se budu trápit s tím vkládáním té dlouhé brzdové trubky do toho motorového prostoru. Já mám dobrou zprávu. Mi se podařilo ty trubky vyndat. Samozřejmě, že vyndání je asi tak podle mě jedna desetinová obtížnost, než ji zase strčit zpátky. Trošku jsem ji natáhl, ale to asi by nevadilo, když bych natáhl i tu novou. A co tady je v těch sáčcích? tak to jsou nové originální brzdové trubky. Což je úplně luxusní věc. Tady je dokonce napsané všechno číslo Volkswagen Group, Škoda Auto, Mladá Boleslav. Tady na té druhé je to, myslím, taky. Jo. Takže už jsem mi porovnávalo, jsou fakt stejné. Je to úplně, úplně super věc, že nemusím ty trubky jako ohýbat já sám a dělat je nějak složitě. A myslím si, že byly za jako luxusní cenu, já bych se bál, že budou stát několik tisíc korun a stály myslím 1,700 a 1,800, tak nějak. Jedna, ta menší je myslím stejná s nějakým Superbem, asi jedničkovým, to je ta od, té, od toho ABSK dolů k tomu levému přednímu kolu. A jelikož má asi super trošku jiné uložení tady maličko, tak ta druhá vypadá, že je jenom pro pasata. Takže nové trubky, nové pružinky, ty už jsem měl minule, k hadičkám, nové hadičky mám, opravné sady na brzdiče, nové pístky jsem teďka koupil taky. Já jsem nevěděl, že se dají koupit, takže jsem si myslel, že budu muset použít ty staré, ale jeden víte, že nebyl v úplně dobrém stavu. Takže nové pístky, jeden stál, nevím, 120 korun Ale zase, když bych to jako sečetl, tahle opravná sada stála, nevím, taky 150 nebo kolik jedna. To je manžetka, těsnění, odzdušňovák, a takové ještě gumičky, který má, kde jsou provlíknuté ty vodítka, ty vodící šrouby a krytky na ty gumičky, takže to na něm stalo 150, tohle tak 100. A koukal jsem, že by se dal koupit i celý nový brzdič, včetně těch pístků, všechno složené, bez práce a stal by to třeba tisícovku. Jo, takže možná, že to byla lepší možnost koupit nový brzdič, kdyby byl super stavu, ten bych si jenom přestříkal. A... Těžko říct, no. Můžu říkat, že chci zachovat originální stav, že použiju ty staré brzdiče třeba. Doufám, že tam nebude ještě nějaký zádrhel v těch brzdičích, že jsem si třeba něčeho nevšiml. Každopádně nechápu, jak vás mohlo napadnout, že jsem ty brzdiče nastříkal vevnitř, kde se bude vkládat ten pístek. To vůbec, já nevím. Já jsem se s tím tady strašně dlouho hrál, abych si to jako vylepil páskou a dovnitř jsem potom ještě vložil kus zmuchlaného papíru, takže jsem jako obvod toho, toho otvoru, té díry, vylepil páskou a spodní část těch stran tak vlastně stínil ten papír. Takže já vám teďka ukážu, jak to vypadá, když ten třmen odstrojím od toho papíru, od té pásky. Nastříkal jsem to po tu jednu hranu, která vlastně v sobě bude držet to těsnění, které je v té opravné sadě. Takže myslím si, že je to nastříkané co nejvíc šlo, tak aby to ničemu nevadilo. A barva, nevím, jestli jsem to minule říkal, jelikož jsem si myslel, že ty pístky budu muset použít ty původní a nevěděl jsem, jestli ten jeden náhodou nebude propouštět, Asi se nebudou muset koupit nové třmeny, tak jsem si říkal, že nebudu tu barvu hrotit úplně. Kdybych ji chtěl hrotit úplně, tak bych ji udělal tak, jak na Suburbano, kde jsem použil normální autolak, dvousložkový, akrylový, a tam ty brzdiče vypadají jako luxusně. Myslím si, že nemají pořád žádnou vadu. Vůbec tomu laku nevadí ta teplota. Takže tohle by byla jako moje ultimátní e, varianta. Ale jelikož jsem nevěděl, jestli ty brzdiče vlastně vydrží, tak jsem to udělal jenom alkytonem, bez nějakého základu. Jo, a tamto ještě s tím autolakem bych ještě stříknul základem, že jo. Takže teďka jsem použil alkyton, který jako samozákladovací, nebo jak se tomu říká? A chtěl jsem oranžovou a oranžová neexistuje, takže jsem si ji namíchal ze žluté a červené. Takže až to budu potřebovat opravit, tak doufám, že najdu tu skleničku, kde jsem si to namíchal a že nebude stuhlá, že bude otevřít a podobně. Ale snad ne, no. Ale každopádně mám namíchané víc, abych to mohl použít ještě na zadní brzdiče, které jsou nějakým hemerajtem asi 15 let natřené na světle modro a už taky nebudou asi moc pěkné. Vlastně, vlastně zadní brzdiče se měnil před asi pěti lety zhruba. Nebo před sedmi, tak nějak. Když jsem pracoval v Praze, to vy vlastně nevíte, to byl začátek mojí YouTubeové kariéry, asi. Tak jsem tři roky žil v Praze a tehdy se mi pokazil jeden brzdíč, tak jsem musel koupit nový. Takže tehdy jsem jeden určitě měnil a možná, že jsem potom měnil i druhý. Takže trubky, to bude ta největší peklo dneska. Koupil jsem si lepicí pásky a strečku takovou tenkou, nebo úzkou, teda spíš. A trošku si to zabalím, protože mám strach, že bych tu trupu zbytečně podřel, jak ji tady budu prostrkávat. A vyndal jsem taky ten ABS modul, tak doufám, že se mi nějak moc nezavzdušnil. Stojí jako svislé v garáži tady na zemi a je v něm ta brzdovka, takže snad ne. Z tamtoho, z té nádobky jsem brzdovku vysál stříkačkou, protože mi to tady protíkalo těma dvěma horníma trubkama. Takže potom se pokusím to naplňovat v takovém pořadí, aby tam bylo co nejméně vzduchu. A to je asi všechno. Tak jdeme na to. Takže tady mám ještě zbytek záběru z toho, jak jsem ty brzdiče odstrojoval potom tom nastříkání. Samozřejmě jsem zacpal všechny dírky, nacpal jsem do nich zmačkaný papír. Já teda přiznávám, že ty brzdiče nejsou úplně nejdokonalej nastříkané na jednom D na té vnitřní straně vidět, že tam byla ještě nějaká jakoby res skoro odštípnutá, asi jsem si ji prostě nevšiml, takže teď je zalakovaná a snad to takhle bude stačit. No, kdo ví, jak dlouho ty brzdiče zase vydrží. Takže po odstrojení pásek a papíru jsem je začal nastrojovat tím, co už na nich opravdu má zůstat, což jsou těsnění, pístky, a u těch pístků jsem zjistil nemilou věc. Originální pístky mají asi tři setiny menší průměr než 57 mm. A tady tyhle, co jsem koupil a které jsem si myslel, že budou správné a na krabičce mají napsané 57,00 mm, tak mají 57,2. A ty dvě desetinky vadí v tom, že prostě nejdou zasunout dovnitř. Takže pístky se budou muset prostě koupit jiné a doufat, že jiná firma to udělá lépe jakože přesněji prostě a že jim tam nebudou lítat dvě desetinky a příští pístek mi půjde nasadit. Tohle to byla značka Autofren, myslím se to jmenovalo, ty modročervené krabičky. Měl jsem od nich i ty opravné sady a ty byly v pořádku. Pístky byly prostě špatné. Takže musí se objednat na nové pístky a já jdu vložit tu trubku do auta. Z toho jsem měl jako dost velkou obavu, když jsem mi vydával to video, taky někde mám, ale ono to vlastně není moc zábavné. Já jsem, já jsem, si uvolnil jako věci, co byly kolem té trubky, e, nějakou část podběhu plastového jsem vycvaknul a potom jsem sundal nádobku na chladicí kapalinu no a nějakých pár věcí, nějaký plech tam byl ještě za kterým vlastně ta trubka vedla, tak ten jsem jako odšrouboval a odehnul. To bylo někde za turbem nebo nad turbem, takže jsem si to připravil no, a překvapilo mě, že i zasunul tu trubku zpátky na místo dělal jsem to takovým krouživým pohybem jak jsem mi vyndával, že jsem s ní jako by točil tak to šlo docela dobře takže jsem si ji tam pěkně vložil docela dobře seděla, trošku jsem ji možná někde ohnul lehce, ale to asi nebude vadit hlavně ji potom musím dostat do všech těch držáků, které tam jsou a ona si tam prostě nějak sedne nebo bude muset tam prostě zůstat, že jo takže je asi dobře, že jsem si ji zabalil, protože jsem ji aspoň nepodřel, tak doufám, že mi aspoň nezačne reznout v nějaké blízké době a kdyby to vydrželo dalších 25 let, tak jako vydrželi ty původní, bylo by to úplně ideální. Byla by to jedna věc, kterou mám vyřešenou, a řekněme možná na, na věky už u tohle auta asi. Takže teďka jsem to tam ještě jako ohýbal, aby mi to tam sedlo jako pěkně do těch držáků. Jenom jeden držák se mi ulomil, ten byl někde pod tou nádobkou na brzdou kapalinu, jako o těch 40 cm asi níž, kde ta trubka vedla a držela. No a teď ji musím od, odbalit od té strečky no. Ona to nebyla ani taková lepící strečka, jak je ta velká, široká, ale šlo to stejně blbě. Takže jsem to tady zkrátil, trvalo mi to dlouho, možná díl, než vložit tam tu trubku do toho auta. Takže jsem ji nějak odstříhal a odbalil. Tu malinkou už jsem si ani nezabaloval, ta šla vlastně vložit. Skoro bych řekl, možná aniž bych se s ní něčeho dotkl, jakože tam toho místa bylo spousta. <laughs> tak, a už tam dávám zpátky tu jednotku ABS. Tam jsem s tím, myslím, taky trošku bojoval, že mi to nějak jako nesedlo, že jsem ji pak ještě vymontoval a poposouvával jsem ji tam, aby mi tam všechny ty trubky pěkně seděly, aby to prostě fungovalo, abych nemusel nic jako nějak drsně ohýbat nebo tak. Měl jsem některé díry v, tom, v té jednotce ABS zacpané odzdušňovákama, Já jsem si původně myslel, že ji nebudu oddělávat asi celou, že bude stačit třeba jenom dvě trubky vyndat, že to bude volnější, ale abych se tam jako s těma trubkama novýma dostal, tak bylo potřeba to vyndat všechno a tu jednotku dát pryč. Nebo možná, že by to šlo udělat i s tím, ale s velkýma obtížima. A já jsem si to chtěl co nejvíc zjednodušit. Nechtěl jsem hlavně tu trubku poškodit novou. Tak a tady už mám levou přední stranu, nahodím tam aspoň hadici novou, to jsou myslím AT Hadice, tam je ta pružínka, já tomu říkám pružínka, možná že se tomu říká nějak jinak. Je to něco, co jakoby napružuje tu hadici, aby její zářezy seděly do toho plechu, aby se neprotáčela. No tady jsem ještě jen tak jako, abych vám ukázal, tak jako mimochodem zjistil, že mám prorezlou podlahu v kufru pod rezervou, tak si máte Passata B5, tak si tam mrkněte, třeba vás tam čeká taky překvapení. Takže to jsem pak ještě zavařoval, natočené to nemám, prostě jsem tam dal jenom plech, zavařil, zaplácel nějakou barvičkou a bylo to. Jakože samozřejmě vyřezal, dal tam plech a, a potom zaplácal, jo. nenechal jsem tam tu rez. Tak a byl jsem vyzvednout už nové pístky, teďka nevím už od jaké značky byly, Max Gear nebo tak, jak se to jmenovalo, myslím. A tak jsem je namontoval do těch brzdičů. Já jsem si tam potom všiml, že tu barvu, jak jsem to nastříkal, tak jsem ji dal i na místo, kde už mi trošku vadila, prostě tam vadí každá desetinka, takže vlastně jedna ta hrana, která byla odtěsnění směrem ven, tak i na ní ta barva vadila, takže jsem si vzal starý odlamovací nůž, jako ten zbyteček z toho, a vyškrábal jsem to, aby ta barva prostě na té první hraně nebyla. A to pomohlo bohatě, takže jsem mohl zasunout pístek i manžetku. S těma manžetkama jsem si chvilku hrál, ta první mi se dělala jakoby tam líp na tom místě, i na tom pístku, ta druhá hůř. Nevím, jestli to mám správně, ale vypadalo to, že to fungovat bude. Zkoušel jsem je jakoby i vysunout ty pístky potom a jestli to bude fungovat, jestli se nějak ty manžetky třeba nesundají nebo něco, ale vypadalo to dobře. Trošičku jsem si pomáhal tím silikonovým VDčkem, aby mi to šlo třeba lépe nasunout ta manžetka na ten pístek. Doufám, že to ničemu vadit nebude. Vzduchem jsem vyzkoušel potom, jak ty pístky fungují, že jdou vysunout, že ta manžetka funguje správně. Takže vlastně na těch třmenech je všechno vyměněné, kromě toho těla třmenu. Toho, té hlavní litiny. Škoda, že teďka jak mám vlastně ty staré třmeny, takže nemají povrchovou úpravu, to by byla možná další výhoda, když bych si koupil ty třmeny nové. Ale teďka už vím, když jsem ten úvod točil, tak jsem si myslel, že budou levnější, ale byly dražší ty třmeny jako o dost. Takže ta úspora, když si to předěláte sami, jako je, je docela velká, je to třeba 1000 korun na jednom třmenu předním a zadní jsem koukal, že jsou ještě dražší. Taky jsem zjistil, že mám špatnou, nebo jako už takovou steřelou nádobku na servo kapalinu, že vypadala, že má spoustu prasklin takových malinkých na sobě. Takže když jsem objednával ty druhé pístky, tu druhou verzi ty, co už byly ve správné velikosti, tak jsem objednal rovnou i obě nádobky, jak na servo kapalinu, tak na chladicí kapalinu ta na to servo měla takové docela, jako mi přišlo laciné víčko. Tak to víčko jsem potom přepoužil z té původní, z té originální nádobky a vypadá to si myslím docela dobře. Aspoň se nebudu bát, že mi to teďka praskne, že mi ta servo kapalina někde vyteče a budu muset minimálně domů dojet bez posilovače. Trošku mi tam zlobili jeden závit, takže jsem si pomohl závitníkem a pak už to šlo všechno krásně. Tak tady dávám to původní víčko, Kapalinu jsem si říkal, že by bylo jako dobré vyměnit, ale neměl jsem jí tolik, takže jsem ji neměnil jako tu servo, ten hydraulický olej. A původní kapalina byla, myslím si, zelená a teďka už ten hydraulický olej byl spíš takový hnědý a ta, co jsem tam já nalíval, tak ta je úplně čirá zase. A prý je to náhrada za tu zelenou, takže jsem tam dal tu čirou a ona se postupně už, když jsem to tam měl, tak se zabarvovala zase do hněda, že vytekala strubek ta hněda, takže by možná nebylo špatné to někdy vyměnit kompletně celou tu kapalinu. Servo. No a jak jsem říkal, koupil jsem i nádobku na chladicí kapalinu, tu jsem se chvilku snažil vyčistit, protože má na spodku ta stará úsazená nějaké nečistoty z té chladicí kapaliny. Akorát, že tam jsou různé přepážky, jo, takže se tam s ničím nedostanete. Ale do toho něco nasypat, vytřepat to, jako hrál bych si s tím prostě hodiny a za 400 korun mám tady novou. Dala se koupit i nějak levněji, myslím, že tam byla i za 300. Já jsem si vybral prostě takovouhle značka, Myslím, Vika. Nevím vůbec, co to je, asi Čína nějaká. Takže nádherná nádobka, čistá, ty staré dvě, už jsem měl totiž dvě, protože já mám ještě díly z jednoho nabouraného pasáta, ze kterého byl tady tenhle dostavěný kdysi. Takže jsem měl i tu nádobku druhou, ale obě dvě už byly škaredé, zažloutlé, byly v nich nějaké nečistoty usazené. Takže ty dvě asi vyhodím nebo možná že tu jednu čistší trošku si nechám a tu škadečí vyhodím a v autě budu mít tady tuto a krásně jak vidíte tam svítí ta růžová kapalina konečně po dlouhé době přes tu zažloutlou nádobku to vypadalo spíš nějak oranžově a vypadalo to prostě staré. tak a já jdu doladit zbytek těch třmenů ještě uh, můžete teďka vidět že tam už mám přišrobovaný plíšek na kterém drží ta hadice vede do toho ta trubička z toho třmenu, ten plíšek jsem taky trošku očistil, stříkl na černo. Přidal jsem to rovnou na stolek držákům třmenů, které jsou přidělané k těhlici potom. Udělal jsem si ty brzdy vlastně jako kompletní, nastrojené přímo v garáži a na auto se mi takhle hodil celé. Vy když to budete asi sundávat, tak to nejspíše rozděláte na autě a sundáte jako třmen zvlášť a držák třmenu zvlášť. Nejspíš možná, že to je dokonce správný postup. Ani nevím. No takže jsem to nasadil. Takhle kotouče jsem už možná říkal, že jsem koupil nějaké Brembo, nebyly ani nejdražší, ani nejlevnější, prostě jsem se řekl, jo, Brembo, tak asi to nebude úplně nejhorší. A potom jsem slyšel, že bych si měl radši koupit TRV, tak možná třeba příště koupím TRV. Já nevím, jo, jestli v tom je nějaký rozdíl, nebo ne, možná, že by byly třeba lepší a AT, těžko říct. Předtím jsem měl Zimmerman Sport, byly to jakoby dražší kotouče, teďka stojí přes 2001 a zrezli stejně, jo, takže možná, že to fakt jedno, které tam dáte. Tady tyhle stály musím asi 900 korun, jeden kotouč nebo 950 a destičky nevím, asi celá sada, 4 destiček, možná třeba 1000 korun. Tak nějak. Asi. Věděl jsem, že to musím koupit, takže jsem tu cenu moc jako neřešil. Určitě to nebylo ani nejdražší, ani nejlevnější v tom obchodě, co jsem tam našel. Jinak věci, kdybyste nevěděli, tak já mám docela oblíbený obchod, co máme tady v Ostravě, autodíly PEMA. Nakupuju tam vlastně skoro všechno už spousty let. Není to žádná placená spolupráce, ale kdysi když jsem třeba se v autě ještě tolik nehrabal, když jsem neměl třeba přístup do garáže, do dílny, žádné, protože my jsme žádnou neměli doma nikdy, tak jsem ani nevěděl vlastně, kde se kupují díly na auto, tak to třeba někomu pomůže vědět, že je obchod, kde se teda koupit levněji než v Autokeli. Autokely používám vyloženě na věci, které jsou jako nějaké buď levné, nebo potřebuju originál. Teďka jsem tam kupoval ty pružínky na ty hadice akorát, takže to bylo za 90 korun, myslím, nebo kolik. A ještě nějakou malou blbost, takže si sice na mě koukají, že si tam přijdu koupit něco za 80 korun nebo 90, ale mě to nevadí, prostě kdyby neměli všechno tak brutálně předražené, schválně se podívejte někdy, kolik stojí věci v autokeli a kolik stojí potom v autodíli pema, pak mi třeba napište, jo, co jste se dozvěděli, <laughs> jako je to fakt, fakt šílené, nevěřil bych, že to může být pravda. Tak to jsem se trošku zakecal, brzdy jsou nahozené. A tady máte ještě záběry auta, jak bliká s žárovkama. Takhle muselo jít na technickou, protože letky by tam nejspíš neprošly. Mně se to nelíbí takhle se žárovkama, takže já jsem čekal, až bude technická hotová. Ta už je, to se podařilo. Všechny závady jsem odstranil, které jsem měl a mohl jsem nahodit tím pádem hliníková kola, která tam nemají být, protože jsou to sednáctky. Já si nemůžu dopsat tyhle sednáctky do techničáku, protože tím nemám typový list, takže je tam mám nelegálně. Průměr celkového kola vlastně zůstává, akorát jsou rávky o jeden palec větší, ale už to je prostě jako nezákonná úprava, ať je Česko. A dal jsem si letky do blinkrů, protože to podle mě vypadá daleko lépe. To taky nesmí být. A letky místo žárovek můžou být Buď nějaké homologované, existuje podle mě jedna značka do hlavních světel teda, ale, která to má teďka homologované a je to úplně brutálně drahé a jinak to může být prý jenom pro nějaké sportovní účely nebo něco, jo. takže zase, ať je Česko, nezajímá nikoho, že to jde prostě lépe vidět, že prostě je to bezpečnější, nesmí to tam být. Takže já jsem si to tam dal až po technické a myslím si, že do další technické se nikdo nebude pídit po tom, co tam vlastně mám. Tak a tohle byly poslední záběry z tohoto videa, tímhle se s váma rozloučím, určitě dejte like na video, pokud se vám líbilo, a pokud nemáte odběr na kanále, tak se to tady taky dejte, ať vám žádné další video neunikne a těšte se zase na příště. Tak čus.